Jestliže tento kanál sledujete pravidelně, tak jistě víte, že se velmi často snažím zodpovídat otázky v komentářích. Někdy totiž vedou ke skvělým tématům na video. Dnes jsem se rozhodl si vybrat jednu z těch, která se objevuje pravidelně pod videí, a to snad od začátku tohoto kanálu. Proč nebyl Vital v Harrym zničen v tajemné komnatě? Vždyť se mu do ruky zaryl Baziliškův ostrý jedovatý zub, schopný Vitály ničit. Pokusím se na to odpovědět v této Potterově hodince. Samozřejmě budu velmi rád, pokud videu dáte like a případně odběr. Tím samozřejmě kanál podpoříte a kdybyste ho chtěli podpořit ještě víc, můžete to udělat třeba pomocí členství a nebo také nákupem merče. Ten najdete dole v popisku na stránkách Real Geeku. Teď už se pojďme ale pustit do videa. Prvé si zopakujme, jak Vital vlastně funguje. Jde o část duše, která je při aktu vraždy odtržena a umístěna do předmětu, potažmo do živého tvora. Platí také, že zničit Vital je velmi složité a v příběhu vlastně známe jen velmi málo možností, jak se jej spolehlivě zbavit. První z nich je zložár. Jde o všepožírající oheň, šířící se velmi rychle, který je velmi těžko ovladatelný. Proto se ho většina kouzelníků nikdy nepokouší vyvolat, protože by to zkrátka mohlo napáchat obrovské škody, které by ani nezamýšleli. Takže jen málo kdo zná formuly či způsob, jak ho vyvolat. Víme také, že část duše Voldemort zničil pomocí kletby Avada Kedavra, když se pokusil Harryho zabít v zapovězeném lese. Můžeme tedy předpokládat, že by tak bylo možné zničit i jiné Vitály, které se nacházejí právě v živých tvorech. Potvrzené to nikde nemáme, ale logiku to dává. No a poslední známou možností je jed Baziliška, který dokáže usmrtit člověka do několika málo minut. Možná vás napadá, že zapomínám na Nebelvírův meč, ten však schopnost zničit Vitály získal právě díky Baziliškovi. Meč, který byl vyroben z křety, totiž do sebe nasaje to, co ho posílí, a tak se do něj dostal Baziliškův jed, když jim Harry netvora provodl. Seznam možností, jak zničit Vitál, ale tady zřejmě končí. Respektive je velmi nepravděpodobné, že by se ve světě čar a kouzel nenacházelo nic dalšího, co by tak mocný předmět dokázalo zničit, ale my to zkrátka nevíme. Knihy, Pottermore, Wikifandom ani žádná jiná stránka zkrátka nenabízí žádnou další možnost, o které bychom spolehlivě věděli, že dokáže Vitál zničit. To by však pro tohle video nemuselo vadit. Vždyť mluvíme právě o tom, že Vitál v Harrym Potterovi měl být zničen právě zmíněným jedem, který mu krátkou chvíli koloval v žilách poté, co se nabodl na zub hada při snaze ho zabít. A jed by Harryho skutečně velmi rychle usmrtil, pokud by jej svými čaromocnými slzami nezastavil Fénix Fox, a tím Harryho samozřejmě zachránil. Proč se tedy nestalo, že přítomnost jedu v chlapcově těle Vitál zničila? Musím říct, že to, co zde budu uvádět, je z velké části mé osobní vnímání Vitálu a jejich problematiky. Ovšem vše je podpořené informacemi z knih, takže doufám, že s mou odpovědí na tuto otázku budete souhlasit. Pokud ne, samozřejmě to vše můžeme probrat dole v komentářích. A ano, připouštím tu možnost, a vlastně je to správná možnost, že Rowlingová při psání druhého dílu vůbec netušila, že ten deník je Vitál, a napadlo jí to použít až později, a zatím si stojím, paní J.K. Sice si myslím, že už od počátku věděla, že v Harrym je kousek či část Lorda Voldemorta a proto má třeba hadí jazyk a podobně, podle mě ale rozhodně nezamýšlela ten komplikovaný plán z Vitály ještě při psaní druhé knihy a začal si ji rýsovat až mnohem později, takže se do něj tady ty události prostě snažila napasovat a právě proto na to teďka hledáme odpověď, i když do jisté míry to logiku pořád má. Nesmíme totiž zapomínat na to, že Vitál v živém tvorovi byla nepoznaná věc až do dob Lorda Voldemorta. Obecně by nejspíš nikdo nedoporučil využít živého myslícího tvora, schopného vlastního rozhodování, zvolit jako Vitál. Voldemort se k tomu ale uchýlil a takové Vitály vytvořil dva. Jeden neúmyslně, který se nacházel v Harrym, a druhý plánovaně, když část své duše vložil do hada Nagini. Běžně se Vitály stávají pouze předměty. Takže na jednu stranu spoléhat na to, že budou Vitály v živých tvorech fungovat úplně totožně jako v předmětech, není za mě správné rozhodnutí. Svým způsobem se toho ale zase tolik nemění. Zničit Vitál totiž znamená absolutně zlomit temnou moc v něm a k tomu nestačí do předmětu opakovaně mlátit, používat běžná destruktivní kouzla nebo ho vystavovat třeba vysokým teplotám. Musíte použít jednu ze zmíněných magických sil, které jsou natolik mocné, že se rovnají nebo převyšují síly Vitálu. A právě tím musíte zničit schránku, která ukrývá kus duše. Ten zaniká až v momentě, kdy je schránka trvale poškozená, respektive zničena, a to je za mě velmi důležité. Jde prostě o proces, který už nemá návratu. Žádné kouzlo reparo nebo nic podobného už ho nespraví.
Pokud jde o náhrdelník, prsten, deník či cokoliv jiného, co z příběhu známe, je jasné, že to znamená trvalé poškození předmětu jako takového. Stránky deníku byly probodeny, byla v nich obrovská díra, vytekl z nich ten, dá se říct, čarovný inkoust, který měl implikovat krev, kámen v prstenu prasknul a už ho nebylo možné opravit. Diadém byl poškozen zložárem a rozlomil se. A tak bychom mohli pokračovat. Probodení baziliškovým zubem, či mečem Godrika Nebelvíra, se myslím tedy dá považovat za dostatečné zničení schránky a tím i části duše v předmětu ukryté. No a v tomto spatřují ten rozdíl, který způsobil, že Vitalherim zásah zubem přežil. Zničení schránky totiž podle mého názoru u živého Vitalu nastává až v momentě, kdy tělo, ve kterém se nachází, úplně zemře. Víme, že u hada Naginy utnutí hlavy Nebelvírovým mečem spolehlivě zafungovalo. Otázkou ale samozřejmě je, jestli by tohle platilo při usmrcení jiným předmětem. Já se domnívám, že ano. A asi i proto Voldemort hada tak chránil. Nedalo se přece očekávat, že někdo přiběhne s Nebelvírovým mečem, zubem baziliška, a nebo že všichni ovládají skvěle kletbu Avada Kedavra. A přesto hada umístil do čarovné klece, která ho měla chránit před ostatními kouzly. Vitál v něm bylo prostě zkrátka podle mě možné zničit tak, že hada jednoduše zabijete. Protože v momentě, kdyby přišel o život, mrtvé tělo už nefunguje jako původní schránka, do které byla část duše umístěna. A tím by Vitál měl zaniknout, i když by nebyl použit jeden z výše uvedených způsobů. Podle mě u živých Vitálů nemusí pravidlo o čaromocné síle fungovat natolik jako u předmětů. Vitál je podle mě totiž vázán nečistě na maso a kosti, ale na život v těle. Proto také Vitál v Herim nemohl být zničen, protože mladého Potra jed neusmrtil. Stejně jako jeho vyléčili slzy Fénixe, to samé se stalo s Vitálem v něm, který nemohl být zničen, když přežila jeho schránka, Harryho tělo. Možná je to trochu v rozporu s tím, co se stalo o několik let později v zapovězeném lese, kdy Harry nezemřel po zásahu vražednou kletbou. Tato situace byla ale o mnoho komplikovanější a nedávno jsem jí věnoval celé video, kde vysvětluji, proč tohle Potra nezabilo. Ve zkratce to ale souviselo s ochranou od Harryho matky, kterou do sebe převzal i pán zla, když k zisku nového těla využil krev svého nepřítele. A abych to tedy shrnul, podle mého názoru Vitál v Harrym nebyl baziliškovým jeden zničen zkrátka proto, že tělo a mysl, ve kterém se ukrýval, nebylo zničeno a Harry díky Fénixovým slzám přežil. Kus duše tak nemohl zaniknout, protože zkrátka nebyla zničena schránka, která ho chránila. Kdyby Fox Harryho nezachránil, zničila by síla jedu nejen mladého Potra, ale i kus duše pána zla, který se v něm ukrýval. To vysvětlení je celkem prosté, nezdá se vám, ale za mě správné. Jak už jsem říkal, předpokládám, že Rowlingová vůbec netušila, že tohle bude muset řešit a přemýšlet nad tím, když psala další pokračování, jelikož u druhého dílu prostě ten plán z Vitály ještě promyšlený neměla. I tak si ale myslím, že tohle vysvětlení se na to dá aplikovat a vlastně smysl dává. Jestli vy máte jiný názor, určitě mi to napište dolů do komentářů. Nezapomeňte dát like a případně odběr kanálu Cage Dragon, pokud chcete sledovat další videa ze světa čar a kouzel. A já doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.